Dobrý den, tak já nevím, jestli je to moje, ale přivítal jsem to, že dnešní diskuze snad bude bez emocí, to je fajn. To bychom se snad k něčemu i mohli dobrat a já, protože čas je velice omezený, tedy pro toho, kdo hovoří, tak jsem si seřadil takových pár poznámek, které budu více střílet heslovitě a považuji to za nutné, protože ten zájem odborné veřejnosti, pochopitelně poslanců a dalších zúčastněných osob se soustředuje na ten článek 13 a často se hovoří jenom o něm a nejsou vidět ty návaznosti, které, jak tušíte, vedle toho problému vlastního existují. No, co se týká internetu, já chci poznamenat, že se nám tady vytváří druhý paralelní svět. A to říkám velice úctivě, je to blízká budoucnost, asi i z toho důvodu je zapotřebí říkat kyberprostor. Potom bych snad, doufám, vás upozornil, nebo vy to víte, na to, že existuje v české společnosti jaký obecný rys, a to je ta pozitivnost toho práva, že to právo všechno vyřeší a všechno musí zasáhnout a všechno regulovat. Myslím si, že při uplatnění zásady, co není zakázáno, je dovoleno, existuje ještě pořádný objem množin, kde tedy kam právo nevniklo. Říká se tomu už od doplatit římského práva praeter legem a je zapotřebí si to, jako myslím, uvědomit. Dále jedna věc, která v diskuzi velice často zaznívá o internetu, nejen o článku 13, je tvrzení, že informace jsou stejné a že autorské dílo je tedy jsou jenom informace jako takové. Tam se domnívám, že je zásadním způsobem tedy popřen ten princip axiologie, který asi znáte, protože těžko můžeme tvrdit, že informace uložené v autorském díle se rovnají třeba informacím genetickým, že ano, to jako dost dohromady nejde. Chci zmínit i to, že by měl platit, domnívám se stále, to si jenom myslím, ten princip technologické neutrality, tedy měly by být používány, protože jde o právní předpisy na úrovni Unie nebo na úrovni tedy České republiky, jsou tedy užívány, měly by být užívány právní výrazy, nikoli výrazy technické. Stejně tak se domnívám, že by se neměly používat anglizmy, které jsou často těžko vyložitelné a celou tu jaksi problematiku svým způsobem zatemňují. Jako takový příklad uvádím direct injection, tak se ptejte, nebo možná to v diskuzi padne kolik názorů, je o tom, co to vlastně jako znamená direct injection, že jako výraz padající tedy v aplikaci na realitu. Stejně tak se domnívám, že díky vlastně těmto diskuzím se často objevují problémy toho autorského zákona jako takového, který je pochopitelně jako každý právní předpis nedokonalý, má empirický charakter, nikoli exaktní. A to už se blížím k té vlastní právní problematice, protože se používá výrazu uživatel, často tam, kde by mělo být užíváno výrazu konzument. Výraz konzument ovšem v autorském zákoně nenajdeme. A vedle toho se používá výraz veřejnost, jejíž definici také v autorském zákoně nenajdeme. A když čtete nejrůznější úlohy, tak ta terminologie je potom špatně užívaná, domnívám se, že špatně používaná, užívaná, vede k jaksi k neblahým omylům. Takže a ten pochopitelně kyberprostor k tomu svádí, protože ten, kdo si něco stáhne v rámci osobní potřeby, vidíte, užívání pro osobní potřebu, říká autorský zákon, ale to není žádné užívání, to je konzumace pro osobní potřebu, když tak. A potom tedy píruje, no tak se z toho konzumenta stává uživatel, že? Takže jako když mávnete kouzelnou hůlkou, změní se jeho právní pozice. Na to jenom upozorňuje to takové zmatení pojmů babylonské a těžko se v tom kdokoliv orientuje, včetně mě, prosím. Dále domnívám se, že dalším problémem je ta identita toho díla, jakým způsobem to dílo tedy se pozná, když to řeknu velice jednoduše. Já se domnívám, a proč o tom mluvím, mluvím o tom proto, já se k tomu za chvíli dostanu, když tedy je platforma požádána, aby vymazala nelegální obsah, tak vlastně často uvádí jako argument, že to dílo je identifikováno většinou URL odkazem.
Já se domnívám, že to není pravda, protože by těch děl existovalo x stovky a každý pořád by bylo to dílo stejné, každá kopie by měla jiný URL odkaz. Jo. Takže si myslím, že to dílo pořád, tak jak je to napsáno v autorském zákoně, plus minus je dána tedy názvem a obsahem jako takovým, nebo pochopitelně nemusí jít o celé dílo, ale i o části díla, to si myslím je dosti jasné. Dále se domnívám, že často, jako je to přes příliš ta diskuze přetažená na tu stranu autorů, a že se zapomíná na to, že vlastně tedy tím provozem, platformem, na kterých jsou uložena tedy nelegální díla, nejvíce trpí ty investoři. Jo. Jestliže znáte smlouvy, někteří z vás určitě znají, mezi autory nebo nositeli práv a těmi investory, což je filmový producent, nakladatel knižní, nakladatel hudební a tak dále, tak se znáte, že ten autor z toho ten prospěch má vlastně zprostředkovaně a někdy vůbec ne. Jde o to, jak je ta smlouva postavena. To je velice různé, když i v této oblasti existují určité ozance. Takže domnívám se, že to je především tedy ten požadavek na to mazání, že především obsahuje požadavek investorů ohledně tedy nekalé soutěže jako takové, nebudu dále rozebírat, vím, že publikum je povolené. Takže jde podle mého soudu o podnikání proti podnikání. To bych jako vyzval jako základní aspekt. Potom upozorňuji na ústavní listinu základních práv a svobod na ochranu vlastnictví hmotného i nehmotného, no to je jasné, v té souvislosti, že jako pokud by to autorské právo, a teď to jako přeháním s úsměvem v nadsázce trošku absurdně, mělo být zrušeno, tak jako se dostane tento akt do rozporu s ústavou a tam je ten hlavní problém, tedy okolo kterého se pořád krouží a který jako je za současné existence znění ústavy, hlavně ústavní listiny základních práv a svobod, jaksi dosti neřešitelná, že by tedy autoři jejich práva k dílům byla vyvlastněna vlastně skoro úplně, nebo tak, že by se to právo autorské stalo vlastně nefunkční. Často se setkávám s tím, že spoustu lidí říká, že potřebujeme nějakou zásadní úpravu ohledně užití děl na internetu. Já si domnívám, že nikoliv, jak jistě se o tom dá diskutovat, ale domnívám se, že ta úprava, kdy existuje druh užití, který tady teď nebudu, všichni ho znáte, v paragrafu 18 odstavec 2 autorského zákona, tomu postačuje a dá se do nekonečna diskutovat o tom, jestli by to nemělo být ještě více popsané. Se vracím obloukem k té pozitivnosti práva v tom smyslu, že tam bude jaksi ještě ten způsob užití rozveden dál, což v době, kdy se ten autorský zákon přijímal, to znamená v roce 2000, ještě nebyla ta technologie tak rozvinutá, to znamená, že by tam bylo download a streaming a já nevím, tak dále, tak dále. Takže jinak domnívám se, ten autorský zákon nevykazuje nějaké závažné vody, které by bránily tedy průchodu práva, když to řeknu akademicky. No a teď se dostávám už vlastně do závěru a chci vám tady jenom krátce popsat, jak to vypadá v dnešní situaci, kdy tedy asi většina z vás zná zákon 480/2004 sbírky, jak to vypadá konkrétně v případě, že chcete mazat nějaký nelegální obsah. Hovořím z vlastní zkušenosti, ze zkušenosti Delia a na úvod chci předznamenat to, že jde o velká čísla, nikoli o malá čísla. Já bych to trošku rozdělil, jestli dovolíte, jestliže existuje filmový producent, který má na svém kontě, já nevím, 10 filmů a těch 10 filmů si hlídá v úvozovkách, tak je to něco jiného, než když v rejstříku kolektivního správce máme, a tady ten údaj mám přesně 120 000 audiovizuálních děl. Teď tím nějakým způsobem se musíte vypořádat s nějakou platformou, s tou největší platformou, mohu ji tady jmenovat, ale nebudu. A teď chcete nějakým způsobem docílit toho, aby těch 120 000 děl bylo postaveno proti vlastně databázi té platformy, aby se mazalo, tedy když to řeknu úplně primitivně. A to je základní problém. Tedy jak to vypadá? Vypadá to tím způsobem,
že požádáte nejprve tu platformu, aby otevřela vlastně ten přístup, protože většina z vás ví, že když se tam snažíte dostat znovu, tak vás to zastaví. Zase mluvím primitivně schválně teď. To je nejlepší v případě internetu. A tak vás to zastaví. Takže se nedostanete k tomu, natož k tomu, abyste tam prostě prověřili, já nevím, 20 děl, 30 děl, nebo jen těch 120 tisících, že ano. Tak to je první překážka, první jako fakt, který jako je dosti důležitý. Ten druhý fakt spočívá v tom, že tedy, když pomineme tu základní překážku otevření té databáze, či jak to nazvat, tak nastane další moment, a sice, že notifikujete a ta platforma v nějaké rychlosti, podle toho, jakou platformu je, tedy maže ta nelegální dílo. No a přijímá pouze odkazy URL, proto aby to mohla smazat. No a potom nastane to, co také všichni znáte, a sice, že když to takto znotifikujete, ale notifikujte 120 000 děl, znovu to potrhuji, tak následuje to, že ten provozovatel platformy, který vás na to, dejme tomu, pozorní, a potom přichází to nejhorší, kromě toho prvního nejhorší, promiňte, nechci, aby to bylo emotivně zabarveno, ale dochází k tomu, že během 10 dnů, 14 dnů, je to různé, 7 dnů, jsou tam všechna ta díla zpátky, pochopitelně pod jiným URL odkazem. Že? Takže to mazání jako takové, při té současné právní úpravě je jaksi neefektivní, nekonstruktivní. To se netýká všech platform, pochopitelně. No a teď vlastně docházím a už budu končit, jak jsem slíbil, že to bude krátké. Domnívám se, že tedy pokud je vůbec vůle k tomu, a to schválně říkám neprávně, aby se uspokojivě, konstruktivně, efektivně mazali tedy z úložišť nelegálně uložené soubory, tak pro mě, domnívám se, tam existuje snad jedna jediná efektivní cesta, a není to to filtrování, to kompletní filtrování, jak o tom hovoří ty návrhy směrnic, ale je to tedy ten systém nikoli notice and take down, protože ten nevyhovuje z toho, že se tam všechno vrací. Ale tedy, jak jistě víte, tak potom je ten druhý systém notice and stay down. To znamená, v tomto případě se zaručuje tedy ten provozovatel té platformy, že se tam to dílo už neobjeví, stručně řečeno. Zase to říkám hodně primitivně. No tak to je směr, který já považuji za efektivní, a ovšem druhou otázkou je to s tou směrnicí Evropské unie dopadne v následujících blízkých dnech, že ano, pokud jsem správně informován. Děkuji za pozornost. Tak já bych chtěl poděkovat panu profesorovi za příspěvek a za výborné dodržení času. Já jsem to na začátku neříkal, ale chtěl jsem vás poprosit, respektive tady specificky řečníky poprosit, když přednášíte příspěvek, jestli byste těch posledních 5 minut nenechali na diskuzi, a vás když tak ještě upozorním, aby měli ti, kteří neměli příležitost zde mluvit, příležitost se vás na něco zeptat. A teď bych se tady dostal k diskuzi o tomto příspěvku. Má-li tedy někdo na pana profesora dotazy, tak se nebojte vznést. Jestli můžu poprosit. Michal Puru, já jsem šéfredaktor portálu Info.cz a trošku se o tuhle problematiku zajímám. Chtěl jsem se pana Srsky zeptat jenom čistě právně. My máme podobné problémy, kdy nám se objevují na nejmenované platformě videa, před které ještě ta nejmenovaná platforma pouští reklamu. Jak je to ošetřené? Můžeme to nějak efektivně vymáhat, protože se taky potýkáme s tím, že to video zmizí nebo nezmizí vůbec, pak se tam znova objeví a podobně, ale dále tam ta nejmenovaná platforma Google generuje ty příjmy z reklamy, tak jak je tohle právně, jak to vnímáte? Tak já to vnímám především z toho úhlu, že ten autorský zákon jako takový
konec konců nerozděluje mezi tím, jestli tedy ten dotyčný z toho měl nějaké výnosy, tedy ten provozovatel té platformy nebo neměl. To je stanoveno na roveň, nicméně pochopitelně potom v reálné praxi a ve vztahu k dalším ustanovením toho autorského zákona to svůj dopad má, že jo. Tedy jde o majetkovou újmu, domnívám se. A já jsem hovořil, když jsem tady mluvil o těch platformách o tom odstraňování, tak já jsem hovořil o takzvané tedy o zápůrčím jednání, že prostě řeknete mi, nechceme, aby to tam bylo. A když se to vymaže, tak jde všechno dál, když se to tam tady znovu neobjeví a nic se neděje. Tedy v hlubokých úvozkách se nic neděje, neexistuje žádné majetkové vyrovnání. Že? Domnívám se, že v tomto případě je to tedy, je to, jak jsem říkal, to se můžete vedle toho zápůrčího aktu domáhat ještě tedy pochopitelně té majetkové újmy. Nemusím mít pravdu. Nicméně chci podotknout této souvislosti, což budete jako součást mé odpovědi, to, že znám mnoho právnických osob, které jako to zažalovalo, nebo zažalovalo tento problém, včetně toho, o kterém hovoříte, hlavně právě z titulu nekalé soutěže, návaznosti tedy potom s náhradou škody a tady já zůstávám ne v údivu, ale s lehkým tedy pošklepkem tváři, protože těch žalob bylo několik a polovina cirka byla na nekalou soutěž a polovina byla teda na to mazání, na ten způsob, o kterém jsem hovořil vlastně. A domnívám se, pokud si vzpomínám správně, že ty nejrůznější subjekty, a je to jenom asi těch žalob víc, tak jsme všichni doufali, že se doplížíme tím soudním řízením k nějakému judikátu, ale ty žaloby byly podány několik kolektivně, každá zvlášť, kolektivními správci, stakeholdery a tak dále a za 3 roky, možná za víc, možná za 4 roky, nepadlo ještě rozhodnutí v první instanci. Což považuji tedy trošku za skandální, protože, co říkám, ten úradek spočíval v tom, že jsme si říkali, tak to bude judikovat nejvyšší soud, až to tam dospěje tou procesní řadou, že jo, a to se nestalo, takže my no to pořád čekáme a dochází ke komické situaci, že ty soudkyně jsou to většinou soudkyně, tak vás pobavil, vždycky řeknu, jak my ten rozsudek neseme za 14 dnů, třeba před 2 lety. A najednou napíšou stranám, že nevynesou ten rozsudek, bez jakéhokoliv odůvodnění a pak třeba jako za 2 roky zase zareagují, že zase nevynesou rozsudek, zase ho nevynesou. Takže kdyby ten soudní systém, který jako nechci zase kritizovat, že to je pochopitelně obtížné uvažování, jako fungoval nějak rychleji, tak už dneska jsme si tady mohli povídat o nějaké judikatuře, že jo. I toho problému, o kterém vy hovoříte, ale to tedy rozhodně nemůžeme. To jsme na začátku pořád. Dobrý den, pardon, Jan Vobořil, Juridicum Remedium. Já bych se zeptal pana Srstky, jestli teda je třeba nějaká platforma, kde on považuje, že to dělají dobře, jako nějaká inspirace. Tak já vám dám takový konkrétní případ. Já se omlouvám, že mluvím tak konkrétně, jo, ale jako vždycky jsem to byl toho názoru, že to právo potom dopadá na nějakou realitu a musí to být nějakým způsobem tedy aspoň indikované nebo představitelné, jak to bude fungovat. Jo. Takže já vám dám příklad. Filmy zveřejněné do roku 1965, to jsou ty nejstarší od nevidím, ty, které jsou chráněny. YouTube, smlouva z YouTube, podepsána před x lety, a ovšem ten počet, to se dostávám zase k tomu počtu, počet těch filmů je cirka 640, 650, nějaké číslo řádově. A ten systém vypadá tím způsobem, že referentka má heslo, otevře YouTube, vyhledá si tam filmy do 65 nebo jejich části, které jsou uveřejněné, notifikuje je a YouTube je zavře, nejdou otevřít a pod tím je napsáno, nejsou přístupné z důvodu tedy uplatnění autorských práv děli. Takhle jsou tam 24 hodin, pak jsou odstraněny. A v případě, že se tam objeví znovu od stejného uploadera, o tom jsem tady nehovořil, omlouvám se,
tak a jsou znova notifikovány, pochopitelně, tak ten YouTube upozorní toho uploadera, pokud je to ten samý ovšem, že ano, že se dopouští protiprávního jednání a že jestli to udělá ještě jednou, takže mu zabrání uploadovat ty soubory. No, když to udělá po třetí, tak to tak ho odstřihne, nebo jak to říci, nepřipustí tedy, aby tam uploadoval. Tak to je systém, který jako celkem je ucházející a dá se o něm hovořit jako o systému celkem vhodném. Že? No, ale tam právě, jak jsem mluvil o té technologické neutralitě, tak tam právě ten problém toho práva spočívá v tom, že tedy ti nositelé práv jsou neustále konfrontováni s nějakými technikáliemi. Že jo? A my jsme nuceni, nebo vůbec obecně právníci jsou nuceni k tomu, aby ty technikálie rozšroubovali, rozmontovali a zařadili je, přiložili je tedy do právní řeči, že jo, a nějak s nimi nakládali. A to je ten problém, takže třeba já nevím, to je problém zaheslování a problém zazipování, že ano. Že tam ty soubory můžou nacházet v podobě, v různé podobě a tak dále, a tak dále. Stačí. Můžu se zeptat, jestli jsou ještě nějaké další dotazy? Prosím. Vypnul, pardon, já Korbel ještě jednou. Já jsem dlouho působil na Ministerstvu spravedlnosti, to znamená jako orgán státní správy justice. Upoutalo mě, a není to prvně vlastně, co to slyším, jo, o té informaci, že vlastně nejsou ty rozsudky, jo, což mě jako právníka mrzí. Ale je mi to vlastně strašně divné. Jo. Když zveřejňoval, už tuším někdy loni, ministr spravedlnosti zprávu o stavu justice, to je průměrná délka soudního řízení, jo, v civilních věcech včera 197 dnů. Jo. Prostě jak je možné, že za 3-4 roky není ani prvostupňový rozsudek? Já to vůbec nechápu. Ty věci nejsou skutkově nějak složité, to nejsou věci, kde by bylo třeba nějaké složité dokazování. Je to v zásadě o posouzení právních otázek. Tak já bych vlastně strašně uvítal nějakou kvantitativní analýzu, jo, toho, kde ty žaloby teda jsou, jo, jaké to mají soudy, kolik jich je. A možná bych jako doporučil, nevím, kdo to žaluje přesně, jo, ale prostě proti těm průtahům jde přece něco dělat, jo, nějakou stížnost předsedovi. Pokud to někde leží 4 roky, tak to už je na žalobu na náhradu újmy, jo, už jenom za ty průtahy soudního řízení. Mohu? Tak tamhle, nevím, jestli to je hodné. A tamhle sedí náš právní zástupce v té věci, pan doktor Leška, který část těch sporů tedy spravuje, zastupuje. A pochopitelně jsme si stěžovali, no to víte, že jo, u předsedy městského soudu. Tak se to trošku pohnulo, potom tam došlo k nějaké personální výměně a ty soudci se v úzovkách vystřídali, někteří tam zůstali, si tu kauzu přehazovali. A já si to taky, to přímo nabízí se totiž, jako k nějakým konspiračním úvahám, jo, ale já nejsem přítelem konspiračních úvah teda, protože to jsou většinou kachny, novinářsky řečeno, ale nedokážu si to prostě vysvětlit.